Takže já vás zdravím u dnešního dílu. Budeme natáčet zase Geometry Dash. A já teď začnu říkat. Jsem to jako nějakou dobu hrál, už to mám týden stažený. To bude Ne. To takhle ne, takhle ne. Ne. No, tak ne. Tak ne. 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 Hardcore. Já tu mapu hraju teda poprvé, takže chápete. Už, no. Ne. Ty vole. Ne, piču. Ne, já teďka budu skočit. No konečně. Ne, tak to neumím, tak to nedám. Nedám, teď hardcore. Ne. No tady to si představit, tam na jeden pokus. To je fakt jako. Počkos. To zase. Ne. Nicht. Ještě pičus. Chodí mi po mně. Ne. To počít. Ne. To je kun. Ne. Vždycky skočím. Ne. Počus. No super, aspoň to mám, no 52 pokusů, no to není dost dobrý, ale no to jsem to dělal. Takže já to video asi skončím už. To se omlouvám, počkejte, kolik to mám, mi už moc paměti nebývá, tak já vás teda vám budu učit, to máš za video, dejte takhle